Raz, dva. Jo. Takže já vás tady vítám jménem pořadatelů dnešních závodů, tím samozřejmě nikdo jiný než SDH Jabloňov. Jak říkal Tomáš, dneska to tady pohrneme, povalí to ve 3/4 nástup, ve 12 už první útok, kluci z Prchalova tady odpálí tu novou sezónu žďárské ligy. Myslím si, že na začátek nás nemohlo potkat nic lepšího než tyhle koně. Jsem zvědavej, jak kvalitně v Pavlovicích potrénovali, to nicméně za chvíli uvidíme. Já doufám, že všechno proběhne bez zranění, počasí snad vydrží aspoň takhle. Chtělo by to bez toho větru a bez toho deště, aby ta soutěž měla určitou kvalitu. Takže ve 3/4 buďte připraveni všichni na nástup a budeme se těšit. Tak ještě jednou vás vítám tady v Jabloňově na prvním kole žďárské ligy v sezóně 2023. Mám tu čest představit vám rozhodčí, tím hlavním dneska bude pan Vítězslav Novák. Delegátor dnešní soutěže je Laďa Sklenář. Přejku bude mít v kompetenci Luboš Přehlík. Rozhodčí úterčí bude Jiří Smejkal. Měření hadic obstará Zdeněk Pelánek, Amerika Ivoš. Zdravotnicí je paní Jana Petruchová. Někde tady ještě pobíhá. Jo, to tam někde uvidí asi. Časomíra SDA Vítava a konkrétně startér Jirka Pařil. A jako vraceč mu dneska bude kruce Jiří Horký. Za mě vše. Družstva pozor! Velitelé! V základě ostatní rozchod!
Thank you.
dalšíma pánové, ale bylo asi trochu moc. S tou fůspojkou, kterou viděli jsme, nešlo za Boha spojit. Asi bude chtít dokončit celý to, protože i to může do finále znamenat třeba ten jeden bod, který byli hodný.
se na to jako vyprkl, neběžel, jako tak. Pozici koše, nevím, jestli je to záměr letošní sezóny, nebo je to no. Uvidíme, letí cirkus na startovičáře. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Ano, startováno, letí útočí, konč bez problémů. Odvěkla dobře. Zastavě se, hodně lepilo, a možná. Pozor! Ano, startovalo, vyčili pár, jsi startovní čáry, velkým stylu. Podobně, to bylo jistě základný, tak. Kluci dokončili svůj první závod. Poradčí je v pořádku, může být na to. Kategorii můžu tady zahodit, je na to zahodit, právě do Sužiča. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Ano, startováno velká kopka, protože parový koš. Menší prodali na kosí, hodíme. Hodíme. Zapisuje z Braslav, já si myslím, že dneska už je to. Postavou na startovní čáře. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Máme odstartováno. Koš je v kádí. Volbej v klidu, voda je na stroji. Radostí nad oslavou a dokončil svůj požární útok. Myslím si, že víte, že to přišlo v kulisu, že se jenom se jde doma, tak to bude rozpočkat. Pozor! Tak na poprvý. Do šestání odbějí, super! Vatí to šlape všechno tak, jak má. Zatracení rychlá voda, čas 19.97, napravo jde. Ukázat nám, jak se běhá třeba dvojí metr ve výčapě. Lidí stvorit, jen to hodí s věcí.
21:17. Dostal ho podou nějaký, dokládám. To bylo prostě vykrácený, takže bohužel. Tak snad příště, Lomnička dokončila svoji přípravu, jdeme na to. Závodníci na místa, připravte se. Spění byl velký. Uvidíme, jaký ponaučení to prohodí. Hodí na startovní čáře. Oni jenom jeden záleží a skvělí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Velký tam klub zatíle. Další stání. Já to ještě pomalé ještě teda zasukovaný Bčka. Tak hlavně to dokončíme, už jsme doma, musíme to dokončit za každou cenu. A hodně si zaslouží poklon, dokončili jsme to 45-62. Fokus, tady je bojově. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Tam to bylo v pořádku a hoštím točí. Koši v pání. Odvejí a zatím ještě to vzajdu, vodá na stroji. Do konce 18.59, ale jak říkám, byli tam. Od tím dokončil svoji případu na základě. Jdeme na ně, holky drží do palce. Závodnice na výstav, na pěkné požární to tam zvedete. Pozor! Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Máme odstartováno. Točí kratrý. Žádný vyločení. Velký ale hradice tam. Vest. Pláž je pár hodá.
Brno 24-46. Zadaří, si dáte podobný sestřík jak minulý. Podíme palce. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Máme startováno. Vypadá, že to bude v pohodě. Hoci nejlepší čas byl myslí bohicí, na co bys chtěl kreslit za mnou. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Tak máme tady první ulitý start kategorie žen. Holky se to podělili, jak ukazují Jirka. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Teď už je na pořádku, ale ty nežár útočí. Toší pěkně. Ten pravý keč, tam už se trochu nechalo. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Poštěte vchází, to je v čajku. Menší zpoždění asi na rozdíl na tři předpokládám. Výsledný čas 23-21 na levu Honska. Asi jo. Samozřejmě. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Je stáří, Norgej, to vypadá hodně moc dobře, moc dobře. Myslím si, že zvolat právě dnes tady v Jablonově. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Start pořádku, holky rozběhli svůj požární útok. Zatím to šlapé, možná trošku intimacitý rozdělení, ale... Vidíme zklamané obličeje, že předpokládám, že očekávání bylo větší. Já to slavoval i s hvězdnou výpočkou z Beretic. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Zatím to šlapej borně. Holky letí do včeru. Akorát ten obrovský prostřík na těžkých podmínkách. Si myslím, že teď čas osvětlil, že a píše mi tady žádná data, takže doufám, že po dnešku nějaké data budou. Držíme palce. Je v kádi, ale vůbec než patří.
ta na rozdělovaču ta a pomalu předběhla proudařky. A celkově podmínka, abych řekl, že nám tady bude chybět. 43-24, holky se snaží dokončit svůj útok, to bylo určitě sympatický. Pavel Starková do lavičky. Zatím je to v pohodě, uvidíme, co hodá. Celkem všechny sestřiky. Uvidíme, na co to bude. Holky, doufám, že dneska to bude třeba za 10 bodů rovnou. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Zaber, pojď, pakej! Velký fanku, který horky se třína, balí. Se utočí. To je v kádí. Holky odbíhají suprově ze základní. Voda jde ze stroje. Osmnáct, šestnáct napravo. Krásný vyrovnaný sestříky. Jablonová, New Yorky. Jsou na startovní čáře. Krásnej kostí, krásnej kostí. Dnesky prohlédí s klubem na tomu proudu, ale nepočítuji ho teď do hledu. Žereme. Nicméně těch problémů nedáme si jít, ale... Může na bečka. My jsme nedělali, tak spousta z nás tady ani není. Závodnice na místa, připravte se! Máme startová na své kružky, rozbíhají svůj požární útok. Zatím to šlape, všechno super, hora, paráda. Holky 1969, to je zatím to nejvýrovnější. Je rozbíhá svou požární útok tady v Jablonově. Ona je celkem klidnější, ale už se nám hraje hadicích, ale to je rychlejší. Právě v těch hadicích.
2051, 2051, já si myslím, holky. 5 sekundy tady v Jabloňově, myslím si, že... Vteřinové zlepšení oproti jednotky, které jsme s tou budou, ale 2058. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Máme odstartováno juniorky z Radostína. Tak, tady to šlape, tady to jede. Voda je na stroji, rozdělovač je na místě. Já bych se ještě jednou chtěl vrátit tomu úspěchu, bo bych zbrastali. Poslední úpravy, potřeba asi něco porovnat. Když to náš jídlo všechno v cajku, nebo bude nějaký pořádku. Nevím, kolik lidí do toho zainteresovaných, které ještě tam přichází další. Takže ve finále to bude dělat 10 lidí, tam nějakou menší opravu, ale to nevadí. Potlakáč, no, to není tak, tak je docela. Já jsem u toho trošku prosím to všichni, jak to postaví, která byla úplně na ruci, tak ale jsem si všiml. Tak. Horší vás trochu právě. Trošku vzduchu, ale ho měl se pěkně srazili. Pozitivní na tom útoku. Pěkný sražení, vole, vepředu. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Máno startováno, lavičky útočí. Zatím to vypadá moc pěkně, krásný odběh z základní, voda je na stroji, to vypadá dobře. A 21.54, výsledný čas Slaviček nalevo poslednímu týmu dnešního dne tady v Jabloňově, týmu z Borů. Slav. A on to točí, vole.